My jsme kapela Dingo a toto jsou Wombat Sessions.
grass. Hi to the trees. Hi to the leaves. We shade the trees. Be little bees. For all the time. I'm fighting mine. With me through the my beneath field.
so hard. I'm on my feet, on my feet. My hands are shaking and I am shivering. I am shivering. You've run away, but I stayed on the beat. I stay on the beat. When I look to your eyes, I see the fear. I see the fear. When I need somebody to be disappear, take hold with me through the night beneath. Take hold with me, girl, I'm on my knees. Forever and ever. Take hold with me, through the my being a field. Forever and ever. Driver, want to drive you home tonight. Baby, tell me if you are tired and if you sleep my bus. To change my job, it's so dull and maybe now I wonder if to give you a hug. It's what I ever wanted to. To change my job, to change my job. You are confused and you don't know where you are. So you can take the cigarette in this cabin of my bus, for I will make a new circle around the town. To change my job, so down there wanted to. Maybe now I wonder if to give you a hug. So down there wanted to. To change my job, to change my job. Tak jo, kluci, dík moc, že jste zahráli dneska.
Tak děkuji. Já bych na začátek vás poprosil, jestli byste se mohli nějak rychle představit jenom jednotlivě i možná kapelu, třeba nějaký charakterizovat, co podle vás vlastně hrajete, nějak jakoby ten žánr, abych já o tom nemluvil za vás. Co mám udělat nejdřív? Co chcete? Třeba se představte nejdřív jeden po druhém. Já jsem Mikej, ahoj. Ahoj, já jsem Honza, Kostě. Já jsem Michal. Já jsem Šimon. A já Štěpán. No a teď možná si můžete teda říct něco o kapele, jenom co jste, kdo jste, odkud jste, ale spíš vlastně i jakoby třeba jak vy sami cítíte, že co je ten žánr, který hrajete. Tak my jsme asi Dingo a hrajeme country. A je to takový jako alternativní country nebo možná indie country, těžko říct. Každopádně to country tam asi určitě bude. Možná nějaká ještě předpona předtím bude. Občas lidi, když se to snaží popsat, tak většinou říkají, že to je country, ale ne takový to český. Slyšel jsem ale taky někoho říkat, že on nám říkal, že zníme jako depešáci, což mi přišlo naprosto cestný, ale párkrát jsem to zaslech po koncertě. Takže. A vlastně Vojta, který tady natáčí, tak ten zase říká vždycky, že jsme jako Joy Division, takže prostě je to takový široký spektrum. Jasný. A možná nějaký, máte nějaký inspirace třeba, který vás, jakoby, který v tom můžeme slyšet, nebo... zcela originální a nikoho se neodpichujete. No asi zajímavý na tom je, že když jsme to dávali dohromady, tak jsme věděli, jak zní country, ale nevěděli jsme, jak ho pořádně hrát, takže z toho nějak vyšel ten náš jako sound. Jasně. Ale určitě tam je hodně vlivů, buď z českého country nebo ze zahraničního, nějakých těch alternativnějších věcí, aspoň pro mě třeba ten Bonnie Prince Billy nebo Graham Parsons, tak to jsou takový jako vlevy. Ale vlastně, když jsme s tím úplně začínali, tak jsem tyhle věci zase tak úplně neznal a nějak to tam samovolně asi šlo. Jasný. Hmm. A co vás vlastně přivedlo teda k tomu, že jste začali hrát country, když jakoby jste třeba ani nevěděli, jak se hraje pořádně? Tak jak se to vlastně stalo, že v 21. století v Praze parta kluků začala hrát country? No asi je to hodně kvůli těm nástrojům, co jsme měli a začínali jsme s nima, že jsme měli vlastně banjo a Michal měl balalajku a přišlo nám vtipný to sklobě, já jsem teda vždycky chtěl hrát na banjo. A no, Miky vlastně na akustickou kytaru začínal tenkrát a Vlastně v té době, když Štěpán s Michalem už měli tu kapelu a hrál ten banjo, tak já jsem taky nějak jako začínal hrát na banjo a pak nakonec vlastně jsem... Štěpán vzal do té kapely, půjčil se moje banjo a já jsem začal hrát na bas. Vlastně šlo o to banjo, no. Jak ho získat. Jasný. Jste kapela postavená na banjo v podstatě. No, jak to se začátku, jo, protože to byl takový nástroj, co na něj moc lidí jako nehrálo, takže... A bylo dost drahý, aby jsme si ho koupili tenkrát za ty peníze, takže... No vlastně, prostě ještě nedávno jsme si vlastně kupovali banjo na půl. Drahý nástroj. To vůbec mohli hrát. Jasný. A ještě se vás možná teda zeptám, vlastně třeba i pro lidi, kteří nerozumí zase tak anglicky, o čem zpíváte, nebo o čem jsou ty texty, jestli to má nějaký poselství, poslání. Tak třeba ta poslední písnička, kterou jsme dneska hráli, je o tom, je prostě o klukovi, který by chtěl být autobusákem a řídit autobus. A prostě... Když jezdí ty kola kolem toho města, tak mu tam usne holka a on ji pak vyhodí ven. A to je celý. Já bych dneska jako to nechal takhle, jako jedna písnička jako v detailu. A zbytek jsme slyšeli. A zbytek je prostě... No. Jo a vlastně ty texty, jako když třeba by to někoho úplně zajímalo, tak na té kazetě, co jsme vydali, tak se dají dohledat, jako, že jsou přepsaný a kdo má zájem, tak si může pročíst. Jo, asi něco jiného je si jako přeložit doslovně, něco jiného je asi je poslechnout a najít tam to, o čem jsou. OK, a to nás trochu jakoby oslým můstkem vlastně dostává k té kazetě, kterou vy jste teďka vydali. A mě by zajímalo zároveň teda, proč vlastně jste se rozhodli pro ten formát kazety,
který je takový furt jako dost netradiční, vlastně oldschoolový, trochu se to teď vrací možná, ale proč vlastně to? A zároveň vy jste na té desce pracovali docela dlouho, tak jestli byste mohli jenom něco říct o tom třeba, jak to vznikalo, proč to tak dlouho trvalo a tak nějak? No, tak to, že to trvalo dlouho, to vlastně souvisí s tím, že ta kapela se hodně jako vyvíjela, že nejdřív začínala ve dvou členech, to byl Štěpán na banjo a Michal zpíval s balalajkou. A postupně se přidávali další členové, Kostě na basu, Miky, nebo opačně. A pak já vlastně v té současné sestavě takhle v pěti hrajem, řekl bych tak třeba 3 roky, 4 možná. A ty songy prostě se dlouho jako vyvíjely a takhle jako dohromady jsme to začali nahrávat až před těma... 4 lety. Ta kapela jako celkově hraje skoro 10 let, bych řekl. A jako poslední 4 teda hrajeme v této sestavě a poslední 3 z toho se teda nahrávali. No a trvalo to prostě, protože jsme to nějak chtěli dělat sami a prostě moc jsme to neuměli a tak to prostě všechno trvalo 10x díl, než kdyby jsme to nahrávali prostě ve studiu. A na kazetě to je možná proto, že to bylo takovým, jako podle mě to je na kazetě proto, že to bylo asi nejdost, jako médium nejvíc dostupný, třeba i co se týče času, jako toho... To releaseu. Releaseu, no. A je to prostě... Chtěli bychom to dát i na vinylu, ale... Tak někdo poznamenával, že je to super mít to na kazetě, protože country se pustí hlavně v autě. Já jsem chtěl teda znamenit CDčka. Jako. Ale protože ty jsou prostě na country ještě lepší než kazety, ale... Ale je to zatím na kazetě, no, tak... Jasně. Tak to není takový problém, možná ještě v budoucnosti si třeba dočkáme CDčka, vinylu a... Uvidíme. Nebo to zůstane. Jo, hlavně je to asi na internetu a to je zásadní. Ta kazeta je hlavně kvůli Lukovi, že nám dala víc prachu prostě na vinyl, že jo? Jasný, že jsme chtěli vinyl. Ale jsme rádi za kazetku. Chcem takom, co nejdřív vydat na malém vinylu s na 7 palci 2 písničky, tak nový, nahraný jsou. Prosím, teďka od pátku. 2 dny zpátky jsme to dodělali. Ve studiu v Jámoru jsme to domixovali a snad to brzo vyjde. Super, tak já se ještě zeptám, dá se to album, předpokládám, sehnat někde na internetu taky, na Spotify nebo někde jste? Je to na Spotify, pak je to na Bandcampu. Prostě to jak sehnání, případně sehnám. Koupit na koncertě asi. No teďka nám došli, tak už nejsou. Takže teď nevím. Ale od Stone to Dead asi se dá koupit ještě. Jo, Stone to Dead ještě máš. Možná. Okay. A asi poslední otázka teda, kde vás můžeme v nějaký dohledný době zastihnout, možná i třeba v létě na nějaký festivaly, jestli se chystáte, nebo zahrát u Táboráku v lese, nevím. Chystáme se na několik festivalů. My teďka máme v tom hrozný zmatek, protože nám kasali lidi a teďka to nějak musíme dát dohromady, kam pojedeme a kam ne, ale měli bychom hrát v Boskovicích, měli bychom hrát na Povaleči, měli bychom hrát na Flafu. Možná a ještě... Kafe v lese máme v dubnu koncert 14. 14. 4. z Laser Rocking Kafe v lese. A já jsem zase něco, že budeme hrát na nějakém Pexesu, ale nikdo o tom ještě neví. Tak. Aha, tak jo. Jste se to dozvěděli. Teď už musíme. Dobrý, tak já vám moc děkuju, že jste dneska byli u nás ve Wombatu a doufám, že se zase třeba někdy stavíte. Tak děkuji.